Český režisér Filip Renč na Slovensku uviedol svoju biografickú drámu Lída Bárová o legendárnej českej herečke, ktorá očarila nemeckých nacistických pohlavárov. Príbeh a jeho stvárnenie nám priblížil v rozhovore pre Aktuálne SK. Očakáva sa veľký divácky záujem o film. Čo podľa vás vyvoláva ten taký záujem ľudí o príbeh Bárovej? Taký divácky, že? Ja neviem. Ja neviem, nikdy neodhadnete ten potenciálny úspiech ako u diváků. Tak taky se o tom hodně dlouho mluví, protože jsme to hodně dlouho let připravovali, ten film. Nevím, jestli zajímá lidi víc ten projekt jako takový, jak by, nebo postava Lídy Bárové jako herečky slavný český. Tak je to vždycky takový jako, musí to být takový dohromady všechno, to musí zapadat do sebe, aby to ty lidi zajímalo. Já si myslím, že nemůže být ani dobrá jenom kamera, nebo jenom hudba, nebo jenom režie, nebo jenom dobrá herečka. Že to je takový prostě dort z různých ingrediencí, který je zpečený dohromady a ten vám musí chutnat. To musí a nie je to tou kontroverziou, že Renegátka, ktorá odišla proste z najväčšieho úspechu vlastne do nej? Tak takhle, tá Lída Bárová, tak jako, že je vlastne v naší historii československý, jako oni jako dosáhla nejvyšších met a je to nejslavnější československá herečka. Jako těch 30. 40. let a myslím si, že i do dneška se o ní mluví hodně. Takže je to zajímavý osud, jako Marlene Dietrich byla třeba zpěvačka, když jsem dělal Lucku Bílou, jsem udělal jako Marlene Dietrich, teď nám pomohla s videoklipem, který jsme udělali k tomu filmu. Tak jsou to vždycky zajímavé točit o osobnosti, které něčeho docílili v životě a dotáhli to daleko. Jdete s filmem aj do zahraničí, do kterých krajín? Jdete do Rakouska, do Německa? No, tak ten film snad koupila Slovenská republika, Rakousko a německý jako distributor to koupil, jakože to bude distribuovat dál do světa nebo tak. No. Ale mě zajímají hlavně diváci v Československu. Mě jedno, co bude venku. ORF to koupila na hlavní vysílání a mě nebudou naši diváky. Mě trošku zarazilo, že jste to nechali v češtině. Nechceli jste to zkusit po německy, že by to bylo autentickější? No, tak ten můj to je to můj jako nápad nebo prostě touha byla, aby to celý bylo v němčině, protože Němci hrajou Němce v Německu. A mělo by se to namlouvat v němčině. I ta němčina má určitý charakteristický jakoby rys zvukový, drsný a k té době to patří. A k těm postavám jako je Goebbels a Hitler určitě ta němčina patří. Na druhou stranu jsem se musel spokojit nebo souhlasit s producentem, že vlastně dvě třetiny filmu, která se odehrává v Německu, by musela být otitulkovaná do češtiny nebo do slovenštiny. A na to jsme zvyknutí, ne? Ale třeba ne v televizi, takže jsme to dali prostě celý do češtiny, angličtiny, němčiny trochu, jo, ale dali jsme to do češtiny. Mě to trošičku mrzí, protože ten německý jazyk mi tam chybí. Ale to prostě už s tím nic neudělám. Kde jste se nejvýraznější odklonili od toho reálného příběhu o Bárovej? Je tam veľa prvkov dramatizácie, je to taká akčná dráma doslova, že robili ste to aj pre divákov trošku, že kde ste tak není to dokument, je to vlastne výsek z jejího života, asi 10 letej, od roku 36 do roku 46. No a samozřejmě taky to hraný film, není to dokument, není to publicistický film, čili tam veškerý dialogy a všechno musí být od pana Hubače a ode mě vymyšlený, a tak hraný film je o emocích, o tom, jaký vy máte pohled na ten její život. Není to dokumentární film, takže je tam spoustu věcí, které jsem chtěl natočit tak, jak jsem chtěl natočit já, nebo pan Hubač. A ne to, co byla pravda třeba, protože v poslední větě paní Bárové, která to vypráví, ten svůj osud, je, že příběhy se nevyprávějí nikdy tak, jak je byla pravda, jaká
byla pravda, ale občas něco přidá, něco ubere a tak vznikají příběhy a tak vzniká i náš film. Prostě byl to náš úhel pohledu na její život. A chceli ste ju v očiach verejnosti trošku rehabilitovať, vypovesť, alebo... Ne vôbec, je to milostný drama, je to film o lásce a o tom, co ta láska jako potom přináší pro ní a pro její rodinu. Jaký dotek nebes. A... Lebo napokon sa tam hovorí, že jej vina bola, jej trest bolo väčší ako jej vina. Ja nejsem jej soudce, tý paní Bárovi. Já jsem jenom natočil výsek z jeho života a to, co si o tom myslím, nebo jaký to má následky a jak je to zajímavé, když se chceš dotknout hvězd, jak můžeš klesnout dolů, jo. Ale nejsem její soudce, to určitě ne. A velice si ji vážím, že to byla vynikající herečka. Ukazujete tam aj vlastne kritiku tej českej spoločnosti, tú tortúru voči Bárovej a tú závislivosť. Chcete tým povedať, že vlastne vojna nemá strany, alebo že dobro a zlo sa nemeria tými národmi. Trošku aj voči Čechom tam idete. No tak Češi byli takový, že jo, my sme takový zvláštny národ, my sa vždycky ako přizpůsobíme, kam víte tam plášť, jo. Buď to podepisujeme antichartu 77, nebo zdvíháme pravice v Národním divadle v roce 43. My vždycky se tak podvolíme tomu, kdo nám šéfuje. A já to nesnáším. Já to fakt nemám rád. Já to nemám rád takovou zase bárnu. Co bych řekl o té Bárový? Bárová měla prostě milostný vztah předtím, než začala ta válka, než věděla, co se stane, než kam to dosáhne, jako ten nacismus. Ona nevěděla, co to je NSDAP a tak. To mělo prostě, pro ní to mělo vliv až potom, až po válce, až v roce 45-46. Ona se prostě zamilovala do člověka, který měl naprostou moc nad jejím osudem a nad osudem německého, českého filmu, divadla. A to myslím dělal spoustu hereček i po ní. A dělá to do dnes. Posledná otázka. Dlho vám trvalo obsadenie Goebbelsa, Hitlera a teda Bárovej? Veľa ľudí hovorí, že Tanička sa vám príliš nepodobá. No tak víte co, tak ja si myslím, že pro režiséra je nejdůležitější jako materiál pro práci jsou herci, že jo. Jako s nima děláte, oni jsou vidět, jo, oni vám dělají ten dojem, oni dělají ten pocit z toho filmu, oni vytvářejí ty postavy, takže pro mě práce s hercem nebo výběr herců nebo casting, jak se tomu říká, tak anglicky to nejdůležitější, takže pro mě to třeba rok práce, než si beru ty herce. No a Pavla Kříže, já jsem si obsadil do role Hitlera, když jsme udělali film Sebemlenec, tak v Brně jsem se na něj podíval, jenom si chtěl do očí takový světlo, slunce, a jako jsem pájo. A ty nejsi šafrán, ty jsi Hitler, ty budeš Hitler jenom. Myslíš, že... No a byl a myslím, že to zvládl skvěle. A samozřejmě rakouský herce a německýho Burgharda a pana Markoviče z Rakouska, tak to byla věc dohody producentů a mě. A Táňa Pavlova je moje. Jako můj objev a nedokážu si představit herečku, která by to zahrála líp než Táňa. Já jsem ujel z Prahy, z Karlína. Volám se Filip Renč a zdravím čítatelou aktuálně.sk. Majte se krásně, hezký nový rok a přijďte na můj film. Děkuji.